Heroes of Might and Magic 1 je hra na PC, respektive, no vlastně, na Windows taky, ale já mám DOSovou verzi. Budu to hrát v DOSboxu a nikdy jsem to nehrál. Já jsem hrál trojku. To jsem považoval za nejlepší, protože ta dvojka vypadá tak trošku hůř. Ale když jsem se podíval na jedničku, tak ta vypadá úplně krásně. Tak jsem dostal strašnou chuť si to zahrát. Takže to tady mám, akorát to musím ještě nainstalovat a dát tam češtinu, která asi není důležitá, ale zkusím to. Takže já si spustím tady DOSBox, rovnou do něj hodím složku, aby mi to připojilo tu složku jako hard disk C, což tady mám. Ale ještě tam musím připojit CDčko, což je jiná složka. Takže já musím dělat mount D, to bude CDčko. E, hry, ho mám, 1, lomeno a tam mám složku CD, ale ještě musím napsat minus T, CD-ROM. Takže to je Dčko, připojený jako CDčko. Takže do Dčka vlezu. Co tam máme? Instalačku, takže dáme si install exe. To bylo rychlý. Tak co tady máme? Máme tady detekovanou 486 na 1500 MHz. No, tak to bude asi nějaký přerychlený. Já jsem se nepodíval, čím se snižuje rychlost. No, nějakýma F-kama. No, třeba to nebude potřeba. Zvukovka Roland. To neznám, tam dám radši Sound Blaster, to se mění tamhle dvojkou. Změnit zvukovou kartu, takže 2. A Sound Blaster je tady 890. Nevím kerej, takže zkusíme 8 třeba. Maximální kvalita, takže to je 3. A už tam máme Sound Blaster 16, AV32 kompatibilní. Muzika, to je to samý. Dobře. Videokarta VESA compatible. Změnit videokartu 3. Jenže tady není nějaký ten něco, co bych znal. Tady je samý divný věci. A XGA nevím, jestli je lepší než VGA. Takže to radši měnit nebudu a nechám to, jak to je. CD-ROM je Dčko, to mě nezajímá a modem mě taky nezajímá, takže můžeme instalovat, to je číslo 5. Takže 5. Nainstaluje se to do Cčka Heroes. Vytvořit složku chci. Tak, instaluje se to a je to. Ono totiž to CDčko má 500 mega, ale ta hra, když se nainstaluje, tak má 25 mega. A ten zbytek zůstane na CDčku a to jsou nějaký zvuky nebo písničky. Což je teda škoda, abych radši nějaký videa. No, takže nainstalovaný to je a teďka potřebuji tam šoupnout ještě češtinu. Jenže já když mimo DOSBox hodím češtinu do Cčka, tak se mi tady neobjeví. Když tady dám dir, tady je furt prd. A navíc já ji musím hodit ještě do toho Heroes. Takže já to musím vypnout a znova zapnout, aby ono si to načetlo, ten soubor s češtinou. Ale ještě ho hodím teda přímo do té podsložky Heroes. Tak. Potom teda složku zase hodím na ikonku Dropboxu, abych to nemusel psát. Což znamená, že tady ten první mount Cčka se mi tam připojí automaticky, takže Cčko už mám. A teďka ještě to CDčko. Myslím teda, že ho potřebuju k hraní, to CDčko připojený. Radši ho připojím. Mount D zase E hry ho mám 1 lomeno CD minus T CD-ROM. Tak. Ale na Dčko už nelezu na ten CD-ROM. Lezu si tady normálně do toho Cčka. Do složky je Heroes. A tady máme tu češtinu. HOMM1CS. Stáhnul jsem ji na abcgames.cz asi. A myslím, že aby se mě to furt neptalo, tak musím napsat lomeno no backup. Up. Respektive tohle znamená, že to nebude vytvářet záložní pečnutý soubory, který se teďka změní. A když dám all, tak se mě to nebude u každého souboru ptát, jestli ho chci přepsat.
No, tam nahoře bylo ještě něco napsaného, ale to jsem si nestihl přečíst. No. Takže všechno se to pečlo. Vypadá to, jo, 23 souborů, dobrý. Tak vypadá, že je to v pohodě. Takže teďka to můžu spustit a asi hrát. Takže já dám tady Heroes, exe. A ještě si posunu trošku okno. Mám tam celý obraz, nebo ne? Mám. To je dobrý. To asi bude řvát. To je krásná grafika. To mě právě překvapilo. Já jsem čekal, že to bude ještě ošklivější. Protože, jak říkám, ta dvojka mi připadala taková jednodušší. Co se týká grafiky, tak jsem čekal, že jednička bude úplně ošklivá, ale bude úplně krásná. Takže tady si dáme novou hru. Standardní hru, kampaň, multiplayer. Standardní hra, nevím, co je. To bude asi jenom, že si vyberu jeden level, ne? Kampaň je nějaký příběh, tak dáme si kampaň. A můžu hrát za Lorda Ironfista, to je nějaký železná pěst. Nebo za Lorda Slayera, to je nějaký kuchač. Nebo za královnu Lamu nějakou. A nebo Lord Almara nějaká. Já si vemu asi toho prvního, má červenou vlajku, ta je nejhezčí, takže necháme si prvního, navíc tenhle má divný ksicht. Takže tady máme kampaň, scénář první, Gateway. Založil si svoji kolonii na novém ostrově. O tento malý ostrov vedeš těžké boje s dalšími třemi šlechtici, kteří se pokouší dobít strategické město Gateway. Město Gateway je velice výhodně umístěné v centru ostrova. Kdo obsadí toto strategické místo, lehce ovládne celý ostrov a porazí ostatní šlechtice. Dej pozor na draky, kteří hlídají cestu do města. Já si ještě tady přemístím mikrofon do prostřed. Takže já budu muset zajmout to prostřední město, protože mi to dá nějakou extra výhodu. A nevím teda, jestli ho mám jenom dobít, anebo jestli mám všechny zabít. No, tady ta grafika už je taková trošku hrubší, ty stromy a tak. Takže. Já musím jít někam doprostřed. Jsem tady, takže tady bude... To bude dost blízko, ne? No a jak se to hraje teďka ještě zjistit? No, tady na těch starých hrách mi nejvíc vadí to, že když zajedu šipkou na nějakou ikonku, která něco má dělat, tak mi tam nevyskočí nápověda, co to dělá ta ikonka, takže to musím zmáčknout a ono to pak vyboukne. Tohle jsem já, to je můj hrdina. A hele, já se nemůžu prokliknout. To jsem já, jo. No, jaký divnej teda. Útočná síla 1. Aha, tady to vysvětluje. Tvoje útočná síla se přičítá k útočné síle všech tvých jednotek. Aha. Obraná síla, tak to bude to samý, akorát že obraná. Samozřejmě síla kouzel. Tvoje síla kouzel vyjadřuje sílu a délku fungování kouzla. Znalosti. Tvoje znalosti vyjadřují, kolikrát si dané kouzlo pamatuješ. Cože? To je nějaký pěkný věci. Neutrální štěstí. Neutrální štěstí znamená, že jednotky nebudou mít štěstí ani neštěstí při útoku. Aha. Současné štěstí úprav nic. Takže teďka jsem neutrální, takže ani nemám postih, ani bonus žádný. To nějaký, co to? Štít? Počkat, tady se něco. Dole se objevuje nápověda. Hele, tak já jsem tomu křivdil, ale na té hlavní obrazovce ne, no. Jestli jsem si to teda nevšiml. Tvoje království, a tohle je moje posádka. Moje království. Hrdina, to jsem já. No to je krásná grafika tady to. Tohle to už je takový horší. Ale ty postavičky... A tyhle, už to je krásný. No nic. Měsíc jedna, týden jedna, den jedna. Nezajímá, jeden hrad mám na úrovni asi jedna, nebo co? Tohle je asi můj level. Města, žádný doly, žádný poklady. Jo, to je to suroviny, který mám. Kolik zlata za den vydělám? 1000. To vydělávám za den.
Ve třetím díle jsem vydělával za týden vždycky. Nevím. Dobře, tak a tohle jsou moje jednotky, které si tady můžu přesouvat, jasně, můžu si dát sem, to je jedno. Takže tohle jsou ty sedláci. Proč není peasant přeložený jako sedlák? A tohle archer. To vypadá divně jako nějaký vodník. To je lučišník, že jo. A tohle, to jsou nějaký volný sloty, tam budu mít asi nějaký artefakty. Exit, anebo vykopnout. Jo, takže teď bych ho vyhodil. To nechci. Takže exit. Takže teďka, to jsem byl tady. Tady máme hrad, já jsem v hradu. Můžu se podívat do hradu. Jo, teď jsem vlez do hradu, to jsem já tady dole. A tady nahoře je, co je v hradu. Že v hradě není nic. A můžu tady něco dělat. Koupit archery, peasanty a hrad. Kolik mám peněz? 10 000. Můžu stejně něco postavit v hradu. Co chci? Tohle mám postavený. Střelnice je postavena. Počkat. Exit. Tady je exit. Tohle je ta střelnice. Ne, tohle je střelnice. Jasně. A tam kupuju archery. A tady to je co? Tady nějaká sedlácká osada. Tady kupuju 12, můžu koupit. Ty vidlaře nechci. Tyhle ty by mohly být na dálku dobrý. Asi kolik si můžu koupit? 8. Koupíme max. Za 1200, jo, koupíme. A dám si je k sobě. Budou chodit se mnou. A tyhle ty nevím, kolik stojí. 20 jeden. Kolik jich můžu mít? 240 korun utratit za... No a když nic jiného nemám, tak asi jo, no. Pořád lepší než nic. 12. No a teďka se teda podívám do toho hradu. A co tady můžu vyrábět? Bojová aréna. Nelze stavět. Proč? Protože něco nemám. Když je tady ten křížek, tak nemám nějaký věci, co k tomu potřeba. A jak zjistím, co je k tomu potřeba? Mi neřekne. No prostě musím postavit něco předtím. Třeba tady tu studnu, abych mohl něco, ale ono mi to tady neříká, proč to nesmím. A druhý tlačítko. Aha, takže takhle. Tak ta bojová aréna. V bojové aréně lze najmout kavalerii. Vyžaduje to kovárnu a zbroj. Kovárna a zbroj. Tady. A kovárna vyžaduje co? Vodu a chalupu. Chalupu mám. Putika chalupa. A zbroj? Swordsmeny. Takže jednotky tady nejsou přeložený. To taky není úplně blbě. Spíš možná i dobře, protože jinak by tady byly divný názvy. Kup hrdinu. Já si můžu koupit dalšího hrdinu. To teďka nechci, kolik stojí. 2500. To není dost tak drahý. Tomu říkají rytíř, jo. Tomu zelenýmu. No nevím. Já nevím vůbec, co budu dělat. Sídlo špionů. Ti dává informace o ostatních hráčích. Dále umožňuje provádět průzkum nepřátelských hradů. Více sídel ve více hradech. Bude poskytovat podrobnější informace. Aha. No asi musím přečíst všechno. Věž kouzel. Umožňuje hrdinům naučit se obnovit kouzla. To asi chci. Přístav. Umožňuje v hradu stavět lodě. No, si teďka nepotřebuju. Střelnice, to máme. Tohle víme, sídlo špionů, to jsem čet, voda. Zvyšuje růst všech populací v hradu o 2 bojovníky týdně. Aha, to chci, tak to postavím rovnou za 500. OK. Ha, a máme tady studnu. Je, se do ní můžu podívat. A tady mi to rovnou říká, co všechno můžu kupovat. Nemusím klikat na ty jednotlivý počkat. Nebo musím. Musím klikat. Mám tady jenom přehled, no. Počkat, jsem byl tady. Kovárna. Pikemeny. Můžu najmout. Katedrála. Paladiny. Utyka. Zvyšuje odvahu jednotek. Bránící daný hrad. Aha. No, nám zatím snad nebudou útočit. Tohle víme. Zbroj, swordsmeny. A kup hrdinu. Takže všechno víme. Kolik mám? Ještě 8000, jenže já to vyplejtvám a budu v háji, že jo. Ale asi bych měl ještě něco, co já nevím, co chci. Bojová aréna. Kavalerii.
Ta vypadá dobře. A potřebuji na to kovárnu a zbroj. To jsou dvě, to nebudu mít. Kolik to stojí? Jo, ono to nejenom, že to... Počká, to já nemůžu už ani tohle. 2000? Jak to, že to nemůžu? Já můžu vždycky postavit jenom jednu věc. Aha. Jednu věc a pak musím čekat buď na další den, anebo na další den, no. Aha, no, tak to jdu pryč. Takže, jsem tady. A co tady vidíme? Tady je nějaký zlato, to si vemu, tady nějaký nepřítel. Co udělá pravý tlačítko? Houf goblinů. Řekne mi to, kolik jich tam přibližně. Je, tady nějaký krásný poklad. A oheň? To asi nejde sebrat. Dřevo zadarmo. Tak já si půjdu tady pro prachy. Kolik jich tam může být? Zlat. Zlato. Zlat, protože anglicky je to gold. G-O-L-D, 4 písmena. Více tam nevešlo. Tak vezmeme si zlat. Počkat, já jsem ale ještě neprozkoumal tady ty věci. No, chodí to nějak moc rychle, sakra. Si to budu muset zpomalit. No, teď jsem si nepřečet, kolik jsem dostal. Ale to bych měl tady vidět někde. Kde mám? Tady nemám vidět prachy nikde. 8500. Asi 5 kilo. Co je tohle? To je vycentrování obrazu na... Počkat, pravý tlačítko. Aha! Další hrdina. Výběr dalšího hrdiny. Já mám jenom jednoho. Jasný. Tohle to je pokračuj v pohybu. Po vyznačené cestě. Jasný. Ukáže informace o tvém království. Aha. Tohle je konec kola. Jasný. Tohle speciální volby. Speciální volby. O. Ukaž celý svět. Tak já jsem tomu křivdil. Ono to sice neukazuje nápovědu, když na to najedu, ale když pravím, zmáčknu a držím, tak mi to tu nápovědu ukáže. No jo, to je vymakaný. Ukaž celý svět, tak ukaž. Mhm. Dobře. A tohleto. Ukaž skládanku obelisku. A jo, tam můžu něco nějak nacházet a odhalím to vždycky. Odhalím vždycky kousek toho puzzlu. A tohle je potom mapa, která vede k nějakému pokladu a já ten poklad díky tomu můžu najít a vykopat ho tam nějak. Už nevím teda, jak se kope, aspoň myslím, že ve trojce to tak bylo. A nebo to je úplně k něčemu jinému tady. Uvidíme, a tohle je normálně ukládání a tak, jasný. Ale můžeme se podívat, co tam je za volby. Out, nová, save, quit. A co je tohle? Hudba? Já nevím, jak co ta hudba, jestli ji nemám nahoru vypnout. No, nechám ji tam, efekty zapnutý, jasný, rychlost. Rychlost. Dáme si pomalejší, uvidíme. Autosave. Hele, ono to má autosave. Ukazování cesty, ukaž pohyb nepřátel. A info. Jo, to je scénář. Zůstalo to tam. Volk, jo. Arturius. Ježišmarja, mám se to... Tady si to můžu zobrazit, aha. A když kliknu na jednotku, ne. Můžu počkat. Jo, to si přepínám tyhle ty tři. Takže tady mám, co mám u sebe a kdo jsem. Potom tady mám celkově, co mám. Nemis. To za chvíli zmizí, jo. No. A ještě jednou, tak mi to ukáže den, čas, prostě kdy, co, kde, jak. Dobrý, takže teď už všechno vím, stačí jenom vyhrát. Tady je nějaký domeček. Ten mi něco dá, jdu tam. Ježišmarja, jdu se moc pomalu. Chalupa rolníků. Skupina rolníků ti přeje velký úspěch a nabízí ti své služby. Chceš je přijmout, jasně. To jsou ty, co už mám, že jo. 82, no tak proč jsem těch 12 kupoval úplně zbytečně. Počkat, já si tady musím změnit. Jo, tohle jsem ještě nedoskoumal. Použij zjišťovací kouzlo. Nemáš kouzla. A vykopej nějaký super artefakt. To je podle té mapy. Tu rychlost jsem chtěl tady chození. Takhle trošku popobíhat, abych... Ukaž, jak je to rychlý. A mě tady už dojde rychlost. No, dojde. No, já nevím, jestli na ně chci. Houf goblinů. Se jich asi bojím.
No, uvidíme. Teda dojdu sem a teďka. Sakra, ten obraz mi tady popojíždí. Teďka dáme další den. Den dva. To bylo rychlý. A teďka si to uložím a zkusím na ně zaútočit, protože nevím vůbec, co je to goblin a jak je zlej. Takže save. Nový. Já. OK. Uloženo. Tak, já na něj teda zaútočím. Třeba se lekne. Příznivci. Skupina goblinů ti přeje velký úspěch a nabízí své služby. Chceš je přijmout? Jo. Lekli se, tak jdou ke mně. Ukažte, jak vypadáte. A, info. S prvním tlačítkem. Takže se ještě podíváme tady na ty rolníky. Útočná síla 1, proč je v závorce 2? Obraná 1, 3. Nevím. Škody 1, energie 1, rychlost pomalá, odvaha, OK. Stes, jo, co to je? Normál. Tyhle jsou mnohem silnější. Energie 10 a tyhle mají energie 1, jo. To je jako životnost. A tyhle, energie 3. Škody 1, 2. No, jsou celkem na prd, no, aspoň co. Jako cíl budou dobrý. Takže já se podívám tady do ohně. Ohniště. Když si vyplenil tábor nepřátel, našel si ukryté poklady a zlato. 400 a 4 šutry. Co to vůbec je tohleto? Tady, teď se podívám tady. Vyrabuju truhlu větší než tady ten altán. Truhla. Po prohledání okolí si našel ztracenou truhlu zlata. Můžeš si vzít zlato nebo zlato rozdat mezi rolníky a získat tak zkušenosti. Chceš si zlato ponechat? 1000 zlata. A nebo 500 expů. To je otázka. Tak já nevím. Kolik je 1000 tady v těch truhlách? Hodně nebo málo? A expů je hodně nebo málo 500? Kolik mám já vůbec expů? Sakra, potřeboval bych to nějak zjistit. Já si vemu asi expy. Takže počkej, chceš si zlato ponechat? Takže ne, dáme si expy. No, nevím, jestli jsem udělal nejlíp. Kde zjistím ty expy? To asi nezjistím. Info hrdiny. Tohle. 553. Jo, to je ono. Takže ještě 500, necelých 450 a mám další level. Aha. Dobře. Co je tohle? Altán. Starý rytíř slavnostně prohlásil. Můj učedníku, naučím tě všemu, co znám, abych ti pomohl ve spravedlivém boji. Zkušenosti 1000. Oh. Toto jsem si asi měl vzít to zlato předtím. Arturius má další level. Obraná síla plus 1. Budu víc výdržnej a teďka chci tamhle to dřevo. No tam už nedojdu. Takže další den. Jdeme pro dřevo. 13 dřev jsem se bral. Ta nějaká pila, tam mi taky něco dá. Jenže já tam nedojdu. Já bych potřeboval delší docházení. Na čem to závisí? Na čem to tak může záviset? To závisí, že já už vím. Nebo tuším. Oni, když jsou pomalí, tak mě to potom míň chodí. Jenže já si nemůžu dovolit je teďka vyhodit. Rychlost pomalá. Rychlost pomalá. Rychlost střední. No. Takže kdybych chodil tady s tím, tak budu chodit dál. Hele, vidláci. A ty bych si dovolil, ale tamhle už se bojím. A já musím někam do toho prostředka, že jo? Abych to tam zajmul. Takže co dělá pila? Tam je dál dřevo, že jo? Obsadil jsem pilu na zpracování dřeva. Bude ti odevzdávat 2 kusy dřeva denně. Paráda. Doufám, že mi je dá jako... Ona mi je ale nedá automaticky, asi je tam budu muset vyzvedávat, že jo? To je blbý. Takže zkusím kuchnout tyhle, kolik jich je tam. Horda. To se asi bojím. I když jsou slabí teda. Kolik může být horda? Ale je tam poklad, já tam jdu. Já si to uložím.
třeba se leknou. Příznivci, lekli se, chci je přijmout jasně. Kolik jich mám? 135. Vezmeme si poklad, tak. Našel jsem truhlu, jasně, takže zase 1000 nebo 500, sakra, já teďka nevím, kolik mám zkušeností. Tak si mám zase zkušenosti, nechci zlato. Útočná síla plus 1, jak se mi to líbí, další level mám. Teď se podívám na to, 2000 zkušeností, 3200 na další level. No a co je tohleto? Gargoyly, skupinka. A tady nějaký Stonehenge. Peasanti, já půjdu zase na Peasanti ještě. Tady, tam budu muset asi stejně provítnout potom. Tady šel nepřítel někde. Takže co, přidáte se ke mně taky? Přidejte se. Příznivci, chci je přijmout. Přibližně 50 mi jich přibylo. Tak vezmu si toto. XP 1000, anebo 1500 zlata. Nevím. Kolik dostanu za boj, ani nevím, kolik dostanu expu. Já si tentokrát asi vemu peníze. Ale ono mi to zase přidá ke všem těm, že jo? Ke všem těm bojovníkům mi to přidá jedna. No to taky nevím, jestli je dost, nebo úplně k ničemu. Asi vemu asi prachy tentokrát. Budu potřebovat nakupovat jednotky. Tak teďka si tady obsadím důl. Obsadil jsem ho. Teď. Dva šutry za den. Tady mám nějaký šutry zadara. 15. Hele, houf archerů a tady je nějaký artefakt, nějaká rukavice nebo co. A já odsaď ani nemůžu, to vypadá. Já budu muset opravdu tady ještě, nevím, jestli tam mám zbytečně plýtvat chození, tam asi nic nebude. Já už stejně žádný chození nemám. Že musím přes tohle. A neměl bych se ještě vrátit do hradu. Že zatímco já tady budu takhle chodit sem tam a nepůjdu dopředu, tak on mi to tady ten nepřítel vyžere všechno. Asi půjdu do akce. Ten první level nebude těžký. No jo, užere. On mi to žere. Na to jsem si brousil zuby já. My mi to vyzbírali. Nechali mi tady písek. Tady něco je. Poznaná oblast. Mučal. No. A tam jsou dva nepřátelé, co já s nima budu dělat. Tak to tam nemůžu. To já půjdu teda do hradu, tam si nakoupím jednotky. To vůbec... Tady se chci podívat. Je tady někdo, nebo až za ten týden? Lze koupit nula, no. A postavit tady teď nic nemůžu, to tam musím bejt, že jo. Ne, já můžu stavět, i když tam nejse. Aha. Mhm. No takže já chci kouzla. To by bylo asi dobrý umět. Tak já zkusím se naučit tady ty kouzla. Nebo postavit to, abych se to mohl naučit. Ukaž zdroje, to asi nechci lép. A tady ty další nic, jo. Já to musím upgradenout potom, tuhle tu kouzelnou věž. Lep. Lepidlo zpomalí bojovou jednotku nepřítele. Ukáže všechny zdroje na mapě i v neprozkoumané oblasti. A svatej, posvěcená vybraná jednotka způsobí maximální škody. A to už teďka jako mám, nebo si to musím nejdřív naučit? Já jdu domů. Ale ne, tam chci tam jít, ne tam. Sem já. Chci jít sem. Tak další den, co vy tam, zapte se. A nebo mě prosekejte cestu tady těma gargoylama. Ne, on mi sebere písek. Bojí se. Nebude konec týdne, jak to tady vypadá. Den 7 bude, takže já si sem zalezu.
Počkat, já se ještě můžu podívat teda sem. No, tady něco je. Hof archerů. Já je kuchnu. Ale nejdřív se podívám sem. A ještě tady něco budu stavět asi. Tady to si můžu teda... Můžu to vylepšit? Takhle. Tohle. Můžu. Ježíš, co to chce? Já nevím, jestli ty kouzla mám dělat, nebo spíš se orientovat na ty bojovníky. Asi nevím, jestli úplně tohle chytrý. Naučit se obnovit kouzla. A obnovit kouzla, to tady to s nějakým tím obnovováním, takže tomu radši moc nevěřím. Co ta kovárna? Pikemeny? Zbrojníci, najmeš swordsmeny. Zbrojnice. Já teda zkusím... Bránit špiony? Ne. Zkusím tu kovárnu postavit za 1000. Dobrý. Můžu rovnou nakoupit, můžu. Takže já je nakoupím. Tady nic, jo? Protože oni teďka bude konec týdne, takže oni tam, kde nejsou, tam se narodí noví. Ale tam, kde jsou, tam se jich víc nenarodí, myslím. Takže kdybych je teďka nekoupil, tak jich tam bude furt 5. No, tak a co já tady s tím? Já zkusím teda zabít. Že jsou archeři, budou střílet na dálku. Tudy projít nemůžu, to se vsadím. Ale si to radši uložím. Tak co je? Jak to, že tady nemám chození? No, protože tam nemůžu projít, no, to je jasný. Musím zaútočit, takže můžu jít sem. To asi nepřežiju. Jak je to tady s kouzlama? Pravým tlačítkem se můžu podívat. A kouzla se? Proč tenhle má otazník někdy? A někdy je tam to, tohleto. No asi když jsem v dolní polovině, tak to teprve na něj ukazuje. Jasný. No a tadle? Útok 2, obraná síla, kouzel, znalosti, odvaha. Tam jsou ale ještě nějaké věci. Nabídka hrdiny. Nejde zapnout. Utíkat, zdrhnout z boje asi. Tohle je spíš zdrhnout z boje, ne, se vzdát. Utíkat. Nabídka hrdin. Jo, tohle nejde. Zpátky. A utíkat to je jako utíkat z boje? Asi ne, ne. Ukažte. Opravdu chceš utíkat? Radši ne, když se mě to ptá. Takže já jdu na to. Předu tímhle. Kolik mě jich zabil? A tímhle taky dopředu. Jak to, že? On může jít jenom takhle, on tak ten tam ani nedojde. Jednoho. Jednoho mi kuchnul. Těch je moc. Hele, ale docela silný. Ježiši Maria, umíraj. Rychle dopředu. No a tady s těma rychle dopředu nedojdu, že jo? Ty jsou tady jenom tak jako na umření. Tohle bych mohl zabít, to je asi dobrý, ale možná radši kuchnu, nevím kolik je tady těch, tak takhle. Jednoho, ty vado. Už na ně můžu. Zabít. Ha! Au. A já možná rozkuchám, ale... Až tyhle ty vidláci k němu dolezou za celou hru, tak snad i něco udělají, protože když je jich tolik, tak i když jsou blbí. Tak, hej. Tak mají sílu. No, hezky je propích vidlema. Ježíši Maria, oni tady všichni chcípnou a tyhle ty si tady píchli jednou. No a tenhle už má stejně 0. O 1. Zabiju. No, tak jsem vyhrál, no a přišel jsem o ty archery. Ale nevadí, je tam nějaký svitek. Získal 290 zkušeností.
No, ale jsou docela velký ztráty teda. Na to, že jsem tam chodit nemusel. Podíváme se aspoň, co to je teda. Jestli mi to vůbec k ničemu je. Artefakt. Překupník ti nabízí cený velký svitek znalostí za směšně nízkou cenu 2000 zlata. Chceš si koupit tento artefakt? Tak já si to ještě musím koupit. Já jsem myslel, že to najdu. Zadarmo. Za 2 litry. Svitek znalostí, to asi budu mít větší expy potom. Jenže nevím. Tedy ani pořádně neřekne, nemůžu se pravým tlačítkem na to podívat, co to dělá. Takže já to chci, hele, no. Bohužel. A teď se podívám, co to je. Tady. Velký svitek znalostí. Plus 4 znalosti. Velký svitek znalostí ti zvyšuje znalost hrdiny o 4 body. Dobrý, jo. Myslím, že to za to teďka nestálo. Oni spolu nebojujou vůbec. Oni jdou všichni po mně snad. No, zabil gargoily. Astrologové oznamují týden kondor. Všechny obydlí zvyšují svoji populaci. No. Takže máme tady 400 peněz a 4 drahokamy. No a já jdu tady do hradu. No, tam nedojdu zase. Ale v hradu můžu něco postavit a nakoupit. 7 můžu nakoupit pikemenů. Jak jsou na tom vůbec oni? Energie 15, škody 3, 4. Rychlost dobrý. Tak to chci. Pikemeny nakoupím. A tyhle ty opičáky asi... Na nich je nejhorší to, že jednak jsou slabí, ale hrozně strašně pomalu chodějí. Takže to je úplně na prd. 10 tědlech za 1500. Je málo. Potřebuji tady něco ještě vyrobit. Ta zbrojírna. Swordsmany. Počkat, já jsem chtěl tohle. Kavalérii. Ta bývala dobrá. Ve 3. díle. Si myslím. A vyžaduje kovárnu a zbrojírnu. A zbrojírna vyžaduje putiku a chlup. Putika nevyžaduje nic, jenom 5 kilo. Takže putika. Zase 5 kilo v tahu. Dá mi to něco hezky animovaný. Když je odvahu. Tady se můžu podívat, kolik lze koupit. 14 a jinak nic. No. 14 vidláků. Takže teď on mě tady bude krást, že jo, tamhle tu pilu a podobně. No jasně. To si teda nebudeš obarvovat, to teda pod sem. Sakra. Co to je? Jaký Demeter? To nevím, jestli ho porazím tady s tím, co jsem tady vyrobil. Já jsem tady dělal opičárny. Čekat, tyhle ty si dám takhle trošku víc doprostřed. Nebo úplně doprostřed. Aby když dojdou nakonec, tak aby to neměli daleko k té druhé straně. No, tak to teda nevím. Asi jsem měl víc stavět, abych si tady mohl víc nakoupit. No. Že když budu víc stavět, tak to budu mít méně peněz. Těžký rozhodování. Takže já chci tu zbrojírnu. 10 šutrů. Šutrů mám dost, dřeva mám dost, peněz mám málo. Takže máme zbrojírnu. Můžu si koupit jenom 4 za 1000. Swordsmany. Jak vypadají? Energie 25, škody 4,6. Rychlost střední. No a já na něj zkusím zaútočit. Já na něj sice teďka nedojdu. Nejhorší je, co se mi občas stávalo, že já jsem na něj chtěl útočit třeba. Hele, já na něj dojdu. A zastavil jsem se těsně před ním. A pak hrál on a místo, aby mě napadl, tak mě obešel a vlítnul mi do hradu. Nemůžu si vzít třeba tohle? Ne, tam nedojdu. Tohle nechce. Zkusím na něj zaútočit, co to udělá, jak to bude vypadat. 2 vlky, ty budou asi zlí. Ježišmarja, stůj. I když tady ty má taky jenom 2. No vypadá, že je to úplná lama. A počkat, já jsem potřebuji naučit ty kouzla nějak. Jak to, že ještě neumím?
utíkat, vzdát se. Už se umím vzdát, no to je hezký, ale... Zpátky. Ale já bych chtěl zakouzlit nějaký kouzlo. Sakra. Energie 20. Já... A můžu se přeskočit, můžu přeskočit tohle. Kdybych do něj nejdřív vystřelil. To zkusím. Taky přeskočím. Doufám, že ho přeskočím jenom jako, že pak bude ještě hrát. A ne, že už nikdy nebude hrát. Sakra. To mě nedošlo, že by to tak mohlo být. Takže radši tohle přeskakovat nebudu. Uvidíme, jestli ten zeleňák ještě bude hrát v tomhle kole. Vykucháno. To tam moc daleko chodit nebude. Ale štěstí, můžu jít ještě jednou, že jo? A jo. Počkej, tady bych chtěl nějak nastavit, zobrazit ten... tu hexovou mapu. Tak, tohle zastřelím na dálku. Dobrý. Teďka jdou zase tyhle. A teďka zase nevím, jestli tenhle hraje teďka, protože jsem ho přeskočil, anebo že hraje už v dalším kole. Ne, sakra, půjdu jenom takhle sem. No, asi nehraje. Asi když dám skip, tak prostě už nehraje. Co jsi to zkoušel, prosím tě? 580 zkušeností. OK. Tak, nebude si dovolovat mi tady obarovat věci. Oni lezou do toho Stonehenge, tam něco dostávají určitě. Ale nevím, jestli jsem toho nepřítele úplně zabil. Protože on může mít víc hrdinů. Dva na den, hele, tak já si to asi nemusím vyzvedávat. Asi mi to produkuje furt. Automaticky. Jak to vypadá s ním? Několik, co to má? Ten vypadá silnější. Já se potřebuji naučit ty kouzla. Já jsem tady udělal nějakou blbost. Když jsem byl tady, a nebo se, nebo na to si to mám koupit? Jak to sakra mám počkat? Když si tady koupím jednoho, jenom tak na zkoušku, a to mi nepomůže. Já si to potřebuji nějak... A nebo jsou to kouzla... Každé zdroje. Znalosti síla kouzel. Tak to nevím teda, jak se tohleto tady řeší. Buď to neumím, že jsem se to nenaučil ještě. Já zase musím zpátky do hradu, abych se to naučil. Tak určitě, já si to uložím. A jestli se to tam nedá učit, tak si to pak loadnu a půjdu jinam. Vlezu sem. A teď. No jo, já si to musím koupit. Ještě. Cena knihy je 5 kilo. Dobrý. Takže teď mám knížku u sebe. Že jo, když takhle vylezu, podívám se na sebe, tak mám knížku. A mám ukaž... Jo, takhle. Zdroje. A tohle všechno tam mám, jasný. Ale kdybych se naučil pořádný kouzlení, nepotřebuje to nějakou... Jenže tam je zase obnov ty kouzla, oni se nějak spotřebujou, že jo? To je zase blbý, jo? Tak já nevím, jestli mám na to hrát, nebo ne. No, co pak tady máme ještě? Ještě tady můžu postavit přístav, ten nechci, a tohleto katedrálu, tam bych mohl mít paladiny. Jenže já už mám plno jednotek, protože jsem našel tady ty cizí. Tohle si sem dám. Pojď ke mně. Takže, já si je teda koupím, když už tady na 200 šedé, tak 180 jich mám. Blbý je, že chodí strašně málo, no, potřebovali by chodit rychlejš, pak by občas i něco udělali. No, na katedrálu nemám peníze. Vyžaduje kovárnu, zbrojírnu,
5 000 a 20 krystalů to taky nemám. Ne, že na to nemám peníze. Já na to nemám krystaly. Což znamená, že si můžu tady vylepšit tohle. Za 1000 dáme si lepší kouzla. Jo, zkusím. 4 flašky, a jich mám 10, taky není moc. 4 písky. Nebo zlata, nebo co to je. Tak, vylepšil jsem kouzla. Ukaž artefakty, to nechci, já chci útočný nějaký a obraný. Blesk. Ve vybranou jednotku nepřítele udeří ničivý blesk. To chci, to je paráda. A teďka doufám, že to mám a nemusím si znova kupovat nějakou knížku. I když já už jsem vlastně tady, jo, takže to by mi to rovnou nabídlo. Jo, je tam nová věc. A počká, tady jsou i počty. Kolikrát to můžu použít? Aha. Takže já půjdu na ně. Dám si asi ještě o jedna rychlejší chození. Tady to nebylo. To bylo tady. Takhle. Tak. No, to už je zase trošku moc, ale dobrý. Jo, tohle je ten drak, o kterém mi říkali. Ale on ještě mimo. Já si vlezu tady do toho Stonehenge, jak tam oni furt lezou. Kamenný kruh, vstoupil si do magického kruhu a tvůj hrdina dostal štěstí pro jednu příští bitvu. Co to je? Gateway? Hele, to je ono. Jo, jasně, on to chrání ten drak, to už jsem tady, aha. Ta malinká mapa. No, ty si tady chodíš několik málo houf, no, dobrý, no, ale... Já stejně nemám chození, takže ukaž, co budeš dělat ty. Jdeš mi do hradu, no jasně, ty parchante jeden. Ještě, že tě stihnu. Stihne tě moje pomsta. Co to má za gorilu? Za domorodce pro boha. A tam nějaký voživlý prase, nebo co? No moment, já mám kouzlo, takže já chci kouzlit okamžitě tohle, jo. A blesk. Sakra, jsem se nekoukal, kolik má prase. Co to má v ruce? To je kuše. Čekat, zrušil jsem to, jo. Počet střel 8. To se mi nelíbí, střílící prase, to ne teda. Takže doprasete. Už jsou jenom 3. Dobře. Já nikam nejdu. Já se bojím tady toho. Všeho se bojím. Takže ty budeš skipnutej. Mě zakouzlil něco. Co mi proved? Nic, asi mě jenom sežeh trochu. Takže tímhle taky nejdu. Tímhle taky nejdu. Mohu bych udělat aspoň krok. Au. Blbý je, že mi to neukazuje, kolik mi jich zabil. Teďka. Takže já zase vystřelím tady do prasete. A prase je tuhý. No, takže teďka bude nejhorší. Těhlech je ale hodně. Já mám málo těch lučišníků. No, takže co teď? Počkat, těhlech je 180. S tím bych mohl dopředu. Já se mi to spražil. Jo, tak dobře, já tě taky spražím. Abych na něj mohl hodit lep, ale nechci. 27. Kuchnu ho trochu. 14. Au, on mi to oplatil. Dám krok dopředu. Tím taky. Nepřítel utekl. Dostal jsem 114 zkušeností, ale já nechci, já jsem chtěl zabít. A to znamená, že on když utek, tak stejně zmizel, že jo? Jo. Tak, tohle to už je moje. Jaký jeden? 6, za chvíli bude nová várka
Tak já si tady půjdu nabrat nový lidi. Co ty draci? Kolik jich tam je? Málo. No, málo, jenže mě stejně rozkuchají. Tak, tady bych mohl... Co bych postavil ještě tu maximální věž? Protože... Bojová aréna kavalérie, no na to jsem makal celou dobu. Stojí 3 litry. Nevím, no. Ale když jsem to tak... Ale počkat, já ji nemám totiž kam dát. To je blbé. Co s tím? Tyhle zelený dětky bych musel nechat v hradě, jasně. To uděláme takhle. Když jsem na to šetřil, to udělám. Nebo když jsem na to nešetřil, já jsem... Stavěl jsem věci, co to potřebuje. Tak to nechám v hradu. A teďka tady počkám, protože se narodí nový. Ještě můžu chodit, já vím. Tady ještě blbnou. Pikemen. Pikemeni budou asi se rodit víc. Jo, mají nárůst plus 5. Takže... Za prvý bych si mohl zvýšit ještě... To nechci. Ještě ty kouzla, ale... Ne, žádný takový. Se podívám sem. A tady opravdu odsaď to nemůžu nakupovat. Ne, tady mám prostě jenom přehled. Pikemeni 2400, sakra, to je drahota. Swordsmeni. Čekat. 1500. Kavalérie. Bude chodit rychle, no jasně, životnost 30. No, 2800 už jenom. No, tyhle ty na dálku jako dobrý. A já už nemám prachy. Takže teďka je otázka. Jestli mám koupit aspoň ty archery nějaký, anebo si vylepšit tady tu věž kouzel. No, to je otázka. Archery mi zabijou raz dva, takže já si radši vylepším tuhle tu věž kouzel. Uvidíme. Ježíš, já myslel, že už to bude na maximum. A ne, ukaž hrady, to vůbec nechci. Já myslel, že to jde jenom třikrát. Ne, tak to jsem si měl vzít ty archery. Nevadí. Vemu si dva archery. Si dám sem, narvu si to do ruky a půjdu s tím. Tak, konečně se snad dostanu někam dál. Protože tady už jsem... Žlutý hráč byl rozdrcen, někdo ho zabil. Dobře, tak se mi to líbí. Ale mohl skočit třeba na ty draky. Zabít je, nechat tam jednoho. Umřít. A já bych si to potom vzal. Takže já si tady obsadím toto. Jeden kus drahokamu denně. Co je tohle? To kaple. A sakra, to musím takhle obcházet. Doufám, že mi nikdo nevlítne do hradu. Vy parchanti. Sakra, co je tohle? Skupina málo, několik, skupina málo. Houf, několik. Tohle bych zabil. Ale tenhle mi pak uteče. A zabere mi hrad. To se mi teda vůbec nelíbí. Do prčic. Podívám se tady do toho. V kapli se nachází malý dřevěný oltářík, na kterém je zlatým písmem zapsané tajemství magického kouzla Blesk, který jsem si koupil. Dobrý. K ničemu. No a teďka se musím pokusit zabít tady toho. Já na něm vidím, že on chce ke mně. Tady dolů. Ale nejlepší by bylo nejdřív šít sem, dostat štěstí a pak na něj zautočit, jenže to mi nevíde. Takže zkusím takhle. To bude pekelný, tak jsem se tady... Co to zase nějaký archery speciální na koni má ještě, ale... Já k němu rovnou přiběhnu a rozsekám ho na hadry, doufám, že těch 8... To asi nerozsekám, no. Uvidíme.
Ale moment. To vypadá s těma kouzlama plamen. Blesklep. To je jako všechno na jedné stránce. Se nemůžu dostat dál. Já se posvětím. Posvět si nás jednotka způsobí maximální škody. Posvětím. Tak a teďka ho kuchnu. O, dobrý. Co mi to udělali? Jau. Tak. Něco mi... Oni mi dali lep. To vidím z té ikonky. Jak to, že to tady nikdy nečtu? Nevadí. Hlavní je, že to vidím. Co tenhle ten? Energie 15, to je lama. Akorát, že chodí daleko, takže ho takhle zaříznou. Tak. Kolik jich máš? 10. To je taky na nic. Takže ani tam nepůjdu. Protože si takhle do toho střelím z dálky. Tak. No, s tímhle bych mohl dopředu, jestli se potkáme. Tenhle by ho asi dal taky na ránu, bych si myslel, ale nechci k němu chodit. Abych měl... Jau. Abych měl výhodu prvního útoku. A hele, vystřelíme ještě jednou. No. Totální vítězství. 785 zkušeností. Jak to nebylo tak strašný tohleto? Čekal jsem to teda horší. Jak jsem to viděl na začátku. Další level znalosti plus 1. Tak teď bych ještě rozkuchal tohohle, jenže on zdrhne, že jo? A já na něj nemám... Maria... Houf, málo... Ty parchante jeden, já na něj nedošáhnu. On mi zabere hrad. Jsem tam sice někoho nechal, ale jenom takový odpad. Co teď budu dělat? Můžu koupit ještě 8 archerů a jo, mám na to peníze. No, to je všechno, co tady můžu koupit. Ještě peasanty, no, tak taky. Třeba se lekne a nepůjde sem. No, nevím teda. Co on tam má? Moc toho nemá, no, ale já taky nevím, co v tom hradu, no. Ty nejhorší, že v tom hradu si musím nechávat tady ty jednotky. A pak mi chybějí sebou na cestě. Já bych radši měl jenom jednu svoji jednotku a s tou... Běhal po světě v klidu. Takže. Takže já zabiju tohle. Tady si nebude nikdo dobrovolně běhat. Ale máte střelce, toho hnedka zabiju. Nezabiju, já tam nedojdu, sakra. Nevím, jestli mám používat nějaký kouzlo na toho střelce. Anebo na tyhle těch je zase ho víc. Hele, já mám 5. Blesků se mi to dobilo, jo. To se mi asi za týden vždycky dobyde. Protože tohle mám 4. Tak to jo. Tak to já myslel, že to musím někde obnovovat. Tak když se to dělá samo, tak je to dobrý. No, velká plamená koule ve vybrané oblasti a poškodí jednotky stojící poblíž. No a jak já vím, kolik mu to udělá zranění? Já to nevím, co je lepší. Ale tohle je plošný, takže to zraní oba. Zkusíme ten plamen. Nic mu to neubralo. Jako něco mu to ubralo, ale ne celou jednotku. Energie 15. Tak já udělám asi jenom krok jeden. To byl jeden krok, jo. Tímhle můžu jít dopředu hodně. Já. Já teda vystřelím. No, nemůžu kouzlit. To můžu jednou za moje kolo, anebo jak? Jednou za jedno kolo, anebo jednou za celou hru. Co snad ne? To ne, za celou hru ne.
Ale tohle jsou sice silný, ale jako že bych je zabil všechny na ránu, to si zase nemyslím. A on mi je bude zabíjet. Já tady aktuálně nevidím, kolik má tato šestá jednotka životnosti. To se tady asi neukazuje v tomto prvním díle. Tady vidím, kolik má čistá nová jednotka. Ale tenhle ten šestý už má ubráno, že jo? Někdo na něj hodil oheň. Tak počkat. Energie 30, škody 5 až 10. Tohle. Energie 3, škody 1 až 2. To je trapák. Já si ho ještě teda blesnu. Svatýho udělám. Kuchnu tady do něj. Vy stejně šel ke mně. Mám 6. No jo, je to. Škoda, že ještě jsem nedostal štěstí. Bych rovnou kuchnul i toho druhýho. K tomu stejně už ani nedojdu, že jo? Daleko. Tak. A je to. 630 zkušeností. Takže já jsem přišel za celý souboj jenom o dva lučišníky. Což je taky blbý. No a teďka to bude blbý. Protože já asi budu muset jít zpátky, protože on mi to tady zabere možná. A měl bych napadnout už. Bych to taky mohl zkusit. No. No, prostě pojdu sem a uvidíme, co on tady vymyslí. No. Napadne mi hrát. A pět prasat, ty jsou asi nejhorší. Mají katapult. Nižší mi hradby. Jau. Díky velké odvaze může goblin zautočit znova. 68 škod, 5 orků zabito. Tady mi to píše. Jak to, že tam předtím jsem to neviděl? Jo, aha, ono to zmizí, když hejbnu myší. Prasata chcípli? Tak to je fajn. No a já nechci chodit ven, ani nemám kudy, že oni to tady musí rozstřílet nejdřív, aby mohli dovnitř nebo já ven. Já bych mohl teda vratama, tady teda nevidím. Takže já nikam nejdu. Budu na dálku takhle střílet. A ty tady taky zůstaňte. No, on mě bude ničit hradby. Parchant na mě kouzlí. Jo, ono to se střelilo z toho, z hradeb, ještě je tam nějaká obrana. Totální vítězství. No, přišel jsem opět lučišníků zase. No, takže oni to tam zvládli. Takže já se nemusím vracet. Kolik mám peněz? 2600. Chtěl bych tam něco postavit? Možná zase to kouzlení, že jo? Když už jsem do toho investoval tolik. Ne, to nechci. Radši takhle tam vlezu. To je sice pěkný. Než kouzel. Já už na to nemám něco, nějaký suroviny. Krystaly na to nemám, mám nula. Flašek mám nula. Tady to byl sulfur, že jo, nebo co to bylo. Mám nula. Takže já na to stejně nemám. Dobře, nevadí. Můžu aspoň pokračovat. Tady můžu si označit sulfur, nebo ten písek, nebo co to je. Tak. Síra, důl síry. Jak jsem na tom s těma... Tímhle asi draka nezabiju. To si nemyslím. No. Tamhle to si potřebuji označit. Nebudu chodit sem tam. Těch nepřátel tady už moc nebude. Snad. I když oni někde si zase budou kupovat ty hrdiny. No. A už je tam. Už mi zase... Zase tady vyleze, když odsaď jdu sem, tak on odsaď vyleze a jde mi na hrad. Skupina málo, málo, skupina málo. Nevypadá to úplně nebezpečně. Už bylo rodinný, nebylo rodinný. No tak teď zase co, mám jít zpátky, protože tenhle už by mi to tam dobil. Já to tady označím. Těžba krystalů, jo. Tam toho je. A hnedka musím zase zpátky. Aspoň se připravit na tu cestu. Protože on tam půjde taky. I když na druhou stranu já zase si nakoupím ty jednotky teďka, jo, ale nemám moc peněz. Asi astrologové oznamují týden hedgehogů. To nevím, co je. Všechny pobydlí zvyšují populaci.
Takže já se tady podívám do hradu. A nakoupím si tady jednotky. Mám 5600 korun. Kavalerie, ta je dobrá, opravdu, takže tu kupuju. Archery si koupím. No a všechno si koupím. Takže on když tam vleze teďka, tak podle mě... No, už na to nemám. Není místo. Aha. Co tady můžu ještě koupit? Swordsmany a Peasanty. Swordsmany by byly lepší teda. Ale já radši asi ušetřím ty prachy. Už mám jeden krystal. Takže to tam nechám, doufám, že mi nebude obarovat její dřevo, to by mě naštvalo. A nebo ho mám napadnout? Aby si tady nedovoloval? Jak jsem na tom já? Počkat, tohle nechci, tady. Jak jsem na tom já? Málo, dost, ale k ničemu, dost. No tak já nevím. Já si to savenu a zkusím to, protože já vidím, že on tam jde. I když tam bych ho zabil, mohl bych radši prozkoumávat jinde. Takže já radši tam nepůjdu a půjdu prozkoumávat jinde a budu věřit tomu, že když mi napadne hrad, takže ho tam umlátím. Tady něco je. Laboratoř. Jdeme tam radši. Získal si laboratoř alchymisty. Bude ti poskytovat jeden kus sklenice s rtutí denně. To je sklenice s rtutí, aha. A tady jsou taky drakci. Nic tu není. Několik draků a tady málo draků. A tady zatím jsou nějaký věci. Se teda ještě asi podívám sem dolů, protože tam mě to zajímá. A pak bych zkusil na toho draka jít, nebo jak? On mi to obarvuje. To je takovej parchant. Šutry mi obarvuje. Podívejme se. Tisíc expů. Starý rytíř slavnostně prohlásil. Můj učedníku, naučím tě všemu, co znám, abych ti pomohl ve spravedlivém boji. Útočná síla plus jedna díky dalšímu levelu. Tady je nepřátelský hrad. A já myslím, že ty archeři, tyhle ty jednotky, co tady jsou, tak oni časem se zvětšujou a zvětšujou. Takže já když si myslím, že když tady budu díl čekat a nabírat si armádu, že budu lepší, tak oni budou taky lepší. Teda nevím, jestli tady, ale v té trojce to myslím tak bylo. A nebo si mám založit novýho hrdinu? Kolik mám peněz? Mám na to, no. Já si musím založit novýho hrdinu, aby to tady strážil, to nejde tady s těma, se tady otravujou. Jak to bylo? To jsem si někde jsem to tady, ne. Tady. No hele, tady mám doly. To je pěkně nakreslený. Takový přehled. Zlata na den 1000. Jak to, že mám pořád jenom 1000 zlata na den? Jak udělám, abych měl víc? To bych potřeboval asi nějaký artefakt na to. No, takže... Hrdina. Jak se nakupuje hrdina? Vždyť to tady někde bylo, že jo? Co je tohle? Jo, to jsou kouzla. Na mapě... To nechci. Puclík nemám žádnej. Celá mapa kopání. To můžu najít ten poklad i bez toho. Bez té mapy, když bych kopal na správném místě. Kde to sakra je? Kde to sakra bylo? Tohle nic, tohle jsem já. Tady mám všechny ty informace. Tak to musí být v hradu. Kup hrdinu, no jasně. Takže koho? Čaroděj. Ten by měl tyhle jednotky, do základu by měl už knihu. A hodně by uměl kouzlit, dobře. To asi nech...
No vlastně možná jo. A tohleto barbar, ten by měl 23 jednotek. Útok. Ale jednotky tam mám, tak asi vemu asi tohle, kouzelníka asi vemu, když už mám ty kouzla nějaký. Takže kouzelníka. Čaroděj. Mám ho tady. A tohle si mám vzít k sobě asi, když budu. Když já budu v hradu. Načka, to nechci. Takhle. A takhle. Tak. A já v hradu ale asi nebudu, protože já na ní, no nevím, nechám ho tam ještě, ať si přijde. A tady jsem chtěl zautočit sem. A tady to vyžrat. A potom to tady vykuchat všechno. Nevím, jestli to dobrý nápad. Spíš bych měl zabrat to střední město, že jo. To bych měl zkusit teď. Já si to uložím. A ještě si tady půjdu a tohle bych taky chtěl. Já chci všechno. Ta rukavice mi ale možná dá něco do útoku třeba a budu pak silnější tady na ty další, takže já zkusím tohle. Ale chtějí se ke mně přidat. Paráda. Archeři. Kolik jich mám? 35? No tak to je skvělý. Narazil si na nechvalně známého černého rytíře. Po těžkém souboji se ti podařilo vyhrát. Jako zaslouženou výhru si odnášíš pár obrněných rukavic. O, ukažte, co to dělá. Plus jedna obrana. Dobrý, jo. Mám už obranu 4, ale. Dojedu někam, nedojedu nikam. Jeden nebo víc hrdinů, jasně. Protože stojí v hradu. On na mě nešel. Takže na něj jdu já. Ale nejdřív jdu tady s tím. Tímhle. Cože to je? Chaloupka. Nevím, jestli tam něco dostanu. Dostanu tam něco rozhodně, no. Ale já jsem chtěl sem. Tam stejně nedojdu. No tak ještě to střihnu sem. Nikoho si zde nenašel. No tak to jsem si pomohl teda. A navíc bych tam našel stejně vidláky. Jak to vypadá? Obránci neznámý, jo. Počkej, co když tady zakouzlím? Jakože hrady. To nechci, hrady. Já bych chtěl vidět dovnitř, no. To bych potřeboval tu špionážní budovu doma. Už mám peněz. 1700, nic. Půjdu tam potom. A s tímhle teda nevím, jestli ho mám. Co bych šel nejdřív sem a pak sem. To asi taky nezvládnu, nebo zvládnu. On chodí docela daleko, tady bych mohl nabrat. Ale já nemám žádný peasanty, takže tam stejně nechci. Já si to uložím. Jsem si to ještě ani jednou neloud. Zkusím na něj zautočit, protože on mi tady šaškuje a to se mi teda vůbec nelíbí. No a jich málo, to dám. Takže máme tady kouzla a tentokrát silnější, i když jsou ty samý, protože kouzelník má víc bodů do kouzlení. Tenhle bude tvrdý, tenhle bude lítat, tenhle bude chodit daleko a ty ostatní jsou tak pomalý, že mě nezajímají. Takže já hodím blesk, ten mi připadal, že je silnější. Tím máme vyřešeno toto. Pak zabiju tady ty vlky, který daleko chodit nebudou. Tak. Tímhle bych mohl vystřelit na něco. Ten mě asi bude být. Kolik jich je? 3? To radši asi na něj teda. Nic jsem mu neubral asi. A tady se to neukazuje. Jsem si nevšiml teda, kolik jsem mu jich zabil. Nebudu hejbat. Tímhle půjdu dopředu a nebudu hejbat myší, až někdo vystřelí. Něco na mě zakouzlil divnýho. Nějakou vůdu panenku.
Takže já zase vystřelím tady do toho. Se bojím víc. Z důvodu malé odvahy. Oni se bojejí, takže neutočili. A proč mi dva blikáme? Já teďka nevím, s kým hraju, asi s tímhle. No. A tenhle ten, jo, ten bliká jenom protože je tady za vůdu kouzlený. A ještě tady mám kouzla, takže já tam hodím plamen. Tak se bavit dál. Zabito. Dobrý. Neubral mi nikoho, takže ho teďka dodělám. A tyhle ty jsou tuhý okamžitě. Cože? Dobře žili, jo. To nemá cenu tady nikam chodit s tímhle. No s tímhle, kdybych minule udělal dva kroky, tak by to cenu mělo. Jeden peasant zabit. 768 zkušeností. Výsledek bitvy. Útočník nic nestratil. Mě nikoho nezabili. Tak to je fajn. Hlavně, že mi to tady obarvil všechno. Kdybych to tady napravoval zase. Tak, další kolo. A jde další na porážku. Jo. Kolik máš života nebo čeho všeho? Několik málo, skupina málo. To bych mohl dát normálně, takže... Měl být v klidu, takže já zaútočím tady. A tak. Zakouzlíme oheň. Tady jich má 7. Tady nevím kolik. 7 a 7 nad tím. Tomu asi ani jednoho neubere, ne? Ubral hodně, no. Tak to jo. Tak já nikam nejdu, já tady počkám, až oni přijdou ke mně. Abych to zakončil rovnou útokem. Ještě si vystřelím na dálku, tak něco bych tady mohl kuchnout. Zkusím počkat takhle, aby potom, když tam hodím plošňák, abych jich zabil co nejvíc. Ještě nemůžu kouzlit, můžu. Takže zase plošňák, hodím ho sem, anebo sem, tady jich je 8. No to asi nebudou tak nebezpečný, takže... Bych mohl klidně sem, ale je lepší jim tady ubrat. Jo, k němu ještě nedojdu, takže zase nikam nejdu. Pojď si klidně ty ke mně, tak. Ty máš nejvíc, ale tebe zabiju potom, takže zabiju teďka tohodle, ten je mimo dosah toho kouzla. Ještě nemůžu kouzlit. Tímhle nikam nedojdu. Teď můžu kouzlit. Takže plamen, hodíme sem. Přežil. Tenhle to nepřežije. Tenhle se tady... Tady něco... On mi dal jedno zranění. A nic. Nic mi neudělal. Zabito. Šutry. 8 šutrů. Ale vy se ke mně asi přidáte, že jo? Když se nepřidáte, já tam nedojdu. Dojdu. A nepřidáte se, jo? Tak to jste přehnali. Plamen. Poslední plamen tady mám. Pěkně to vyčistil. To zase jo. S těma tam ani nepůjdu. Mrtvý. A mrtvý. Tak, hotovo. 34 zkušeností. A teďka nikam nejdu, protože nemám energii. Ale tady si jdu obarvovat zpátky dřevo. Dvě dřeva za den. Tady šutry. A další den. Tak, ten už se na mě neodvážil radši. Ohniště. 500 korun. 5 rtutí. A peníze nebo expy. Dáme si peníze tentokrát. A dáme si peníze. Já vím, že je to asi špatně, že tady bych měl dávat ty zkušenosti, protože nějak se ty peníze dají vydělávat. Šutry, 2 za den. Tak já mu asi napadnu ten hrát.
Tak, co tenhle ten? Ten to tady všechno vyřešil, takže může jít hlídat sem. Nebo rovnou jít po něm. Několik málo skupina, co on má s sebou. A počkat, vidím to tady. Jo, vidím to tady, dobrý. Takže tohleto... Toho moc nemám, to si tady docela dovoluju teda. Tam si tady štěstí. A počkám tady. Tamhle to už zase není moje, ta laborka. Půjdu tam, jenže on zase tady proběhne. Já asi budu muset vyřídit. Jde pryč, takže se mě bojí. Stejvám mu pilu, dvě dřeva za den. Tady dole už nic není? Když máme ty kouzla, já si tady teda zakouzlím, ukaž artefakty. Ježišmarja. Tamhle dva. A tohle to je co? To jsem já, ne? Takže tady jsem chtěl vidět, jestli tady dole v tom kousku zase něco není. Takže vypadá, že ne. A potom bych mohl zkusit ještě kouzlo. Ukaž rady. Tamhle dva. Tady dva, jasně symetrický. A potom bych mohl ještě zkusit... Ukaž zdroje. Žádný, jo. Oni už to všechno vybagrovali. Tak sem dolů nemusím, protože tam nic není. Si to uložím a jdu na něj. Nejdu. Tak si to ani neuložím. A tady... A tam nedojdu, ježíš, co tam mám zase? Co mě tady zpomaluje? Co je tak strašně pomalý? Rychlost střední, pomalá, střední, rychlá, střední. Tyhle ty archeři, oni jsou pomalí. A oni jsou dobrý, no. Zase jde dolů, pane bože. Mě toho nenechaj. Oznamuje měsíc Ant. Všechny obydlí zvyšují populaci. Měsíc Ant. Já teda si to uložím a tentokrát jdu na ten jeho hrad. Vypadá to jednoduše. Tady ten kouzelník... Já nepotřebuji ani katapult. On je to tady automatický. Ve trojice myslím potřebuji katapult. Tady ten kouzelník se mi nelíbí. Takže na něj něco zakouzlím. Třeba... Já nemám už oheň. Takže blesk. Jednoho to zabilo. Já tam nedojdu. Au, au. Au. Sakra, to bolí, to se měl jít asi radši na toho draka. Všichni mi půjdete tady do toho. A teď já nemůžu střílet, že jo, když on je u mě. No, to je pěkný teda. Kolik jich máš? 17. Asi zabiju i ručně. No, ale přišel jsem o jednu střelu. No, chudáci. Ale zase na druhou stranu, když mě zabijou, tak aspoň budu chodit rychlejš, no. I když tyhle ty jsou taky pomalý, jo. Tak to mě nezabijejte. Já tady můžu házet jenom blesk. A tohle. Než zničím hradby. Se na ně nedošáhnu, no. Kolik je tady těch? Tři? Tady otravujou a jsou tři. A tenhle bude horší asi. Že už jich mám málo. 16, sakra. Se tady musím nechat zabíjet. Sakra, měl jsem hodit ještě kouzlo, ještě toho bleska. Hele. Já už tady mám vchod. Ty parchante, pojď sem. Jsem si měl všimnout dřív, mohl jsem zastřelit tady toho.
Tímhle tam asi nepůjdu, abych to neblokoval. Bo nevím. Já nic nevím, zabiju tohle. Tak ještě jednou, tak se mi to líbí. Tak. Tímhle nikam nepůjdu, protože už je to vyhraný. Mě tady bude ještě otravovat ta střílna z hradu, že jo? Nebude. Tak. 800 zkušeností. 27 lučišníků jsem ztratil, no tak to je pěkný. Síla kouzel plus 1, paráda. Zelený hráč byl rozdrcen, super. Kolikrát je jeden? První, škoda. Bych toho napad předtím zabil, tak bych teďka měl tady naroděný rovnou nový. Tak co on tady měl? Tady měl jednorožce. Si můžu koupit, no, zajímavý. Energie 40, ty jsou silný. Tady měl kouzla proti magie. Spěch. Ochrana lep, svatý. A tohleto, jak já se to naučím, to už to automaticky umím, nebo jak to je? To asi těžko. Si musím koupit asi další knížku tady odsaď, nebo jak to tady funguje? Když půjdu sem, chci to. Chrání před kouzly. Spěch, zvyšuje rychlost. Ochrana. Obranou sílu zvyšuje. No, a jak já si to pořídím? Si asi... Nepořídím. Nevím. No, nevím, jestli tady mám někoho kupovat. Já tady mám ty vidláky, ale mám jich zase 180, to taky není úplně blbý. Počet měst, počet hradů, počet hrdinů. Takže už je tam jenom jeden nepřítel modrý. Nalezených obelisků žádný, jo. Jsou za těma hradama. Drakama teda. Tak, tady můžu koupit 17 lučišníků, to je všechno pěkný, já na to ale nemám prachy. Drůt. Taky dobrý. Tyhle ty víly jsou měkký. A tyhle ty jsou dobrý. Tak já nevím, jestli, ale asi jo, něco tady musím vyřešit. Těhlech má málo, ty hodím do hradu. Místo toho si koupím asi tyhle ty. A ty zase nestřílej. A budu jich mít jenom 6. Tyhle nechci. Druidy, že bych si koupil. 6 druidů. Kolik mají energie? 40. Čekat. Se tady nedozvím, kolik mají čeho. Čtyřicet. Rudá věž, co to je? Fénixe najmu. A tady mají 25 energie. Ale střílej na dálku, no. Ale to bych si radši vzal víc těch, tak já nevím. Já si vemu ty druidy. 6. Čekat. A tohle, tenhle má kolik? Energie 10, škody 2 až 3. Si vemu, tady nešaškuju. Tak. A půjdu pryč. Tímhletím druhým. Horda několik. Toho bych měl zabít úplně v pohodě. Takže na něj půjdu, protože nejde on mi někdo zase do hradu. Vypadá, že ne. Jo, počkat, tady je. Několik a málo. Tak toho zabiju. A já jsem chtěl nejdřív si to tady obsadit. A pak ho zabít. A pak už mi to nevíde, sakra. Já to věděl, že to nevíde. A on je blbej. On nejde do hradu, se bojí. Se bojí všeho. Já už jsem tady moc silný, takže já zkusím zabít rovnou draka. Takhle. To nebude zas tak strašný.
Tak, šutry mu zaberu, už si dovoluju. Jde někam pryč. Tak, a teďka jdu na draka. Takže chci tohleto střední město, který má mít strašnou výhodu. Jo, já už vím, co mi vydělává prachy. To jsou, myslím, hrady. Takže teďka bych měl vydělávat víc. A kde bylo to, kolik vydělávám? Tady. No, mám dva hrady, takže 2000 za den. Tak jsem zvědavej, co na to řekne drak. Jeden, to by mělo být v pohodě, ne? Ale já nejdřív zakouzlím. A ty další kouzla? Mám ty další kouzla, hele, automaticky. Že bych mu dal lep, když mu dám lep. Zpomalí, no, ale draka, jako jak ho to zpomalí. Stejně půjde až ke mně, ne? Takže buď blesk. Já ho zkusím zpomalit, ať to vím. Jo, há, ono to na něj nejde. Drak je imunní a tohle na něj jde. Ono na něj nejde nic, jo. No, tak to je blbý. Tak to musím dát něco sobě. No, ale co? On mi půjde po druidech, to je mi jasný. Takže já si je tady obráním. Asi. A pak do něj vystřelím. No a nevidím, kolik mi to... No to je možná tak rychle zmizí, že nevidím, kolik jsem mu ubral. Teďka ho kuchnu tady tím, to bude teda bolet. Žiju? Nikoho mi nezabil. Tady mi jednoho zabil, i s tou obranou. Ale nevadí. Pásanti se trefěj. Pěkně, nabrali ho na vidle. 200 zkušeností. A umřel mi jeden druid jenom. To bylo jednoduchý. No, ježíš, já musím přepadnout ještě ten vnitřek. Oni jsou tam lidi. Ale jenom tyhle ty lamáci. No, ty trpaslíci budou tvrdý. Jestli jich je hodně. 11, jde to. Takže co já tady můžu ještě zakouzlit? Jak se jde ty, no, takhle. A ty blesky, já jsem o ně přišel, už je nemám. Já si to opravdu budu muset někdy obnovit. Nebo teda ty ohně. Ale jak to, že tohle, to se mi obnovuje, tady toho mám dokonce víc. A blesky, teda ohně nemám. Nevím. Každopádně tědlech je moc. 60 už je velký číslo, takže radši trošku skrouhnu. Tak, jsou skrouhlí úplně. A tady s tím si tady hezky počkám, protože na dálku, no, s tím nebych mohl dopředu, na dálku ho to budu tady ostřelovat. A štěstí ještě jednou. Tak, a ještě si počkáme. Ten už by to mohl dodělat, takže to zkusíme. Jo. 800 zkušeností. Město Gateway padlo. Ostatní šlechtici opustili své hrady a vrátili se na svá panství ostrovy, kde nyní zvyšují svoji bojeschopnost. Je nutné si pospíšit. To je pěkně nakreslený. Jsou teda ty postavičky takový jako nemotorně nakreslený, ale hrozně pěkně. Tvoje kampaň byla uložena pod názvem Scénu 01. Přeješ si začít další scénář kampaně? Asi můžu. Scénář 2. Čtyři ostrovy. Tvá cesta na hlavní pevninu je blokovaná čtyřmi velkými ostrovy. Každý je v držení jiného šlechtice. Útok musí být vedený opatrněji. Šlechtici jsou lépe organizovaní a mají širokou podporu obyvatel. Při převozu na jiné ostrovy můžeš použít lodě. Tak tohle už bude těžší. Tak já nevím, jestli mám ještě pokračovat, nebo že bych to nechal na příště, protože bych si to chtěl zahrát ještě. Ano, ono to docela určitě stěžkne dost. Ale asi ještě jeden scénář bych mohl dát. Takže já to ještě zkusím. Oni mi dali jinýho rytíře, jinou hrdinu.
Počkat. Počkat, počkat. Jo, tohle, já myslel, že tady třeba se objeví další, že budu mít víc štěstí. I když to je možný. Že se to tady bude měnit, animovat. No nic, takže podíváme se do hradu. Kolik máme? 10 000. Já si teda tady nakoupím za 242 vidláků. Chceme kavalerii. Aby jsme měli kavalerii, vyžaduje kovárnu a zbrojírnu. Kovárnu nemůžu, zbrojírnu nemůžu. Kovárnu. Kdo je lepší? Ten pikeman nebo swordsman? Každopádně potřebuju vodu a chalupu. Takže vodu. A příště chalupu. A zatím já jdu tady rabovat. Sakra, potřebuji si zvolit to hrdinu. No nemám zvolenýho. No já nechci do hradu. Jo, já ho mám zvolenýho, aha. Takže máme dřevo, tady máme nějaký množství zlata 200. Ne, nedojdu sem ani tam, takže nejdřív se vydám tam. A jsem to možná mohl udělat jinak. Jsem to mohl udělat tak. Že bych si vzal nějakou průzkumnou jednotku. Stejně budu potřebovat dva hrdiny, že jo? Zase. Takže já asi si ještě můžu koupit hrdinu. Kouzelník nebo rytíř? Rytíř má 10 vidláků pomalejch, ten mu se plížil. Asi koupím kouzelníka. Není sice tak dobrá, jako tam měl 3. No dobře, ale aspoň má knížku. Koupím si kouzelníka, 2500. Zostají oba. Takže kouzelník. Ale, počkat. Rychlost střední, rychlost pomalá. Co když si všechny tyhle dám pryč? To nejde. Takže si tady nechám jenom tyhle středně rychlý. Dobrý. A půjdu s ním, jestli dojdu dál. No. Nevím, jestli... No asi jo. No sem bych mohl dojít. A tam tím bych mohl rovnou jít bojovat sem a tímhle bych šel ještě nahoru. Jo. To bych možná mohlo být lepší. Truhla zlatá, takže chci expy nebo zlato. Zkusíme... Čekat, já jsem kouzelník, já nevím. Zkusíme prachy. I když ty expy, když to přidává po té jedničce, tak to je asi taky dobrý. No. Dáme prachy, půjdu po penězích. Tak, já jsem se teďka, počkat, nejdřív hrát. Kovárna. Dobrý. I když vlastně kecám asi, když tam nechám těch x lidí, tak oni se tam opravdu načítají další a další, ale možná to má nějaký strop, takže není potřeba je vykoupit. Teď nevím, myslím, že nějaký hry to takhle měli a nějaký to měli jinak. Takže nevím, jak je to tady. No, takže... Já půjdu zaútočit sem. Houf peasantů. I když já moc velkou armádu teda nemám, takže teda netuším. Bych to vzal asi přes tohle. Tady bych si rovnou koupil ještě něco a dodal tam ty trpajzlíky, který chodí pomalu, ale tohle chodí taky pomalu, takže to mi neuškodí. A jdu. Kouzelník půjde tady vyzbírávat čutry. No, ale tyhle ty už tady nepřeperu. Takže půjdu zpátky. Tak, tyhle ty přeperu. Oni se ani neto. Nepřidali ke mně, drze. Jsou dneska lidi. Půjdu dopředu. Taky půjdu dopředu. A teďka je postřílim. Tak,
všechno přeskáču, až na ty střelce zase. Jseš moc vepředu, zabiju tě. Tak, zabiju ještě někoho. Tak. Zabít. Němu nedojdu, tak tam chodit nebudu, byl bych akorát na ráně. Tak, všechny na dálku, mohli jste se přidat. 34 zkušeností. Totální vítězství. Tady jsou nějaké věci. Tady bych mohl někoho najít, ale... Počkat, já můžu bojovat a tímhle můžu sbírat. Takže já jdu bojovat ještě sem asi. Sem půjdu, roníci přijdou ke mně. Jo, už jich mám 68, už je to dobrý. Tady je zase houf, ty by taky mohli už teďka přijít. Nemohli, jo, dobře, budete zabiti. A to mám jenom 3 lučišníky. Takže buďte hodný. Hezky umírejte, takhle. Tak se mi to líbí. Jseš moc vepředu. O, hezky padaj po 7. Nedošáhnu, ale tímhle tam došáhnu. 35 zkušeností. Tak. Jdu si sem, tady budu vydělávat dřevo. Houf. Houf archerů, to už není moc dobrý, protože ty mě budou zabíjet, ty moje archery. A já tam nedojdu, takže tady bych si dal štěstí a pak bych na ně šel. Tak potom tady mám tady toho, který půjde sbírat. Tady něco je. Fontána. Takže tady dostanu štěstí pro další bitvu a využiju ho rovnou tady. Ježišmarja, tady jich je. Tak to jsem asi neudělal nejlíp. To asi nepřežiju. A ani jsem si to neuložil. A nemám kouzla. A jsem mrtvej. No, teď mi to dalo štěstí. S trpajzlíkem můžu jít víckrát. Je po mně, tohle nepřežiju. Kouzla nemám, že ne? No nemám. Vidláci, dělejte. Tak ty pikemeni ale vydržej hodně. Tebe tady kuchnu. No, oni taky vydržej dost sakra. Jsem čekal, že hned padnou a oni nic. No, tak to je opravdu po mně, no. Sázel jsem na pikemeny, ale... Nevyšlo to. No, tyhle ty se zase, ty vidláci se nechají pozabíjet cestou. Jako kdyby došli s těma 60 až k ním, tak možná. Co to děje? Dobrý. Konečně někdo padnul. A teďka padnu já. No, to je 32, měl jsem jich 50 teď. A jedna rána a jich 32. To není dobrý. Takže tohle je houf, jo, že jich všech 6. Nebo tak nějak aspoň. No, bojovali statečně, ale zařvali. Au. Tvé jednotky utrpěly těžkou porážku a hrdina Ambros tě opouští. Ne. To je škoda. To mám jako hrát teďka s tímhle. Jsem přišel u všechny. Sakra.
Dobře, já to zvládnu. Co ta fontána? Dostal si štěstí pro příští bitvu. Tady je nějaká zima. V kapli se nachází malý oltářík. Naučil jsem se svatý kouzlo. To už jsem ale uměl určitě. Co je tohle? Chajda nějaká chalupa, no? To si tady ještě budu vyzbírávat, anebo že bych to vzal. Ale já potřebuji někam úplně jinam. No, každopádně jdeme dál. Všechny obydlí zvyšují populaci, to je sice pěkný, takže já si musím jít zpátky, vzít nějaký pořádný. A nebo tady počkat. Jdu sem. Žádný pořádný si brát nebudu. Jdu sem, tady uvidím, co tady uvidím. Pikemeny. Chajda. Jo. Osada. No. Ale já si chci stavět. Takže já chci zbrojírnu. A na zbrojírnu potřebuju putiku. Tak. Chalupa rolníků. Chci rolníky, ježišmaré, nechci, mě budou brzdit. Kolik mi jich dáš? 58. Obelisk. Přicházíš k obelisku, který je vytvořen z neznámého druhu kamene. Pod tvým upřeným pohledem se začal povrch obelisku měnit a ve struktuře kamene si rozpoznal kousek ztracené starobylé mapy pokladů. Aha. Rychle si skopíroval kousek mapy do zápisníku pro budoucí použití. Mapa po chvíli z povrchu zmizela. A ono to není po jednom, to po třech. No a když podle toho poznám, kde je to je, tak můžu kopat. Asi v prostředku. Takže musí být vlevo nahoře močál. Močál tady zatím nikde není. Do prčic, mám je vyhazovat. Já asi vyhodím, abych mohl rychleji chodit. Nějaká loď? Vrak lodě. Já vím, že toho budu litovat, ale já je vyhodím. 58 jednotek vyhodit, no. Jako oni jsou dobrý, když někam dojdou a je jich hodně a do něčeho praštějí, jenže to se nestává, že jo. Takže většinou mě brzdějí. Já je zahodím. No a jak to, že nemůžu teďka jít hned dál, když už mě nebrzdějí? Podvod. Ježišmarja, tady je pod zemí. A sakra. Tak to tady hnedka vybagruju. Kostra. Ta kostra něco dělá. Nepřítel. Kostra nic nedělá. Kde si vemu? Já nemůžu vůbec chodit. Co to je? Jak daleko? To dělá ten písek nebo co? Kle, kle, peníze nebo expy? No, ještě peníze. Co je tohle? Trollové. Já nevím, jestli tady vůbec chci blbnout. No aspoň uvidíme, kam to vede. No. Takhle hrát za jednoho hráče to není nejlepší, protože teďka přijede cizí a začne si tady machrovat. No. To je nějaká oáza. Nevím, jestli se do toho dá líst. Asi ne. Proč mi to ukazuje u toho koně 2? Co to znamená? Já myslím, že teď už to mám ztracený. Tady si musím koupit nový hrdinu. Čaroděj nebo barbar? Já bych chtěl radši čaroděje. Mě docela pomáhalo to kouzlení. Jo. Takže obrana 0, no, to nevím. Zkusíme to.
Teď si tady nakoupím, to on si myslí, že mám prázdnej hrad, jenže to se teda šeredně splet. A ještě tady postavím zbrojírnu. Tak, no a teď už zaútočit nebudeš chtít, že ne? Několik málo hov, protože zaútočím já. Přivez si mi sem loď, doufám, že mi ji necháš. Tak, teď čumíš, co? No, kdyby si zhleděl svýho, nemáš kouzla, dobrý. Tak, to je dobrý. Tady ty dvě opice, energie 15, tak se bojím i jít nablízko tady k tomu. Asi to skipnu, nebo počkat. A když jsou jenom dva, těch je 30, to zase, kolik mají? Energie 2. A je tady kuchnu takhle ze spoda, nebo ze zadu zkusím, to by mohlo být ještě účinnější. Cože? Oni mě zabijou. No je to nějaký zlý tady to. Vždyť mi to tak hezky šlo na začátku. Mě nalákali a tady mě popravějí. To zase nepřežiju. No, to mě kuchne. Kuchnu to. No, tady nemám šanci. No, je to to. Je to vyřešený. Okro. No tak to si tady můžu jít akorát takhle nikam. Můžu si koupit sice dalšího hrdinu, ale k čemu mi to je, když už si nemůžu koupit žádný jednotky, že jo? Tady nula všeho, no. Moment. No, jsem něco postavil, no, takže to je v háji. Čer, cože, dcer hráči, právě si ztratil, jo, červený hráči, právě si ztratil poslední město, jestli do příštího týdne neobsadíš nějaké město, budeš vyřazen ze hry. Bývá ti 7 dní, já jdu obsadit tohle, ale nevím, jestli se to jako město počítá. Tady nevím, jestli do té oázy můžu jít a něco dostat. Zkusím. Dostanu. Kočovný Arab tě odvedl k oáze plné studené vody. Tvoje bojové jednotky po klidném odpočinku získaly odvahu pro jednu následující bitvu. Moje odvaha, abych sejmul tohle. To není podzemí. To je prostě, já jsem vylez někde jinde. A tady to vůbec nechodí. No, mě to tam vyžral, já jsem si to tam nechal, že si to vyžeru potom. Neznáme. Obránci neznáme a já mám 11 víl. No, to vím, jak dopadne. Ještě si vlezu tady do baráku. Kaple. Expy. Znalosti plus 1. No, pak si ještě vlezu sem. Naučil jsem se svatý kouzlo. Ale to nemusím tam chodit, že jo? To mě zabiju, to je jasný. Ať je tam, co je tam. Hleda, že by tam nebylo vůbec nic. Zbývá mi 5 dnů. Tady ještě tady to vemu. Nad tebou se tyčí velká sucha anděla. Najednou oči anděla se otevírají a tvé jednotky oslavují zvýšení jejich odvahy. No, tady těch 11 jednotek much zvyšuje odvahu. No. To je asi nějaký artefakt zajímavý. Vezmeme si expy, protože stejně nepřežiju. Ještě si vlezu tady do toho kolotoče. To. Správce mlýna ti podává zprávu. Můj pane, celý týden jsem těžce pracoval, abych ti mohl odevzdat tento dar. Pro další sestav za týden. 2 diamanty. No, ale teďka opravdu už musím jít to tady zkusit dobít těma dvěma mouchama, no. Protože už mi dochází čas. Ještě u mě tady dorazí ještě dřív, než to stihnu zkusit.
Jdu na to. No, takže je po mně. 11 můh, mám nějaký kouzla, ale aspoň. Jo, ten svatý kouzlo, no ani ten blesk nemám, no. Tak já se posvětím. No. No, co teď? O koho se mám zabít? Asi o vlka, no. No, zautočím zezadu zase. Jednoho jsem zabil, dobře. On mi to ani nevoplatil. No, a je po mně. Červený hráč byl rozdrcen. Au. Přeješ si opakovat tento scénář. Já myslím, že to nechám na příště. No ale krásná hra to je. Ta grafika úplně perfektní. Těch postaviček, jak jsem říkal. To prostředí už je jako hrubší. Ty postavičky jsou takový jako dětsky kreslený trošku. Jako neumně trochu. Ale pěkný je to, hrozně. A líbí se mi, že tady ty nápovědy sice tady nejsou, jak jsem říkal, že když na něco zajedu, tak se neobjeví nápověda, co to dělá, ale když pravým tlačítkem držím, nebo někde i když kliknu prvním, tak mi to tu nápovědu opravdu napíše, takže tady člověk bez toho, aby musel něco se někde učit, tak u všeho, nebo u většiny věcí zjistí, k čemu to vlastně je. No a je to parádní. Já jsem čekal, že to bude nějaký úplně hrozný. Ale prostě až na tu hrubší grafiku tady na té mapě, mimo těch postav, tak je to prostě úplně parádní. A hodně podobný té trojce, takže super. No. Líbí se mi tady, jak je to propracovaný. Že to tady má spoustu věcí, že to není jenom o tom sbírat jednotky a zabíjet, ale můžu tady hledat ty artefakty, hledat tu mapu tady, toho pokladu. Ještě můžu zkusit teďka tady to kopání, mi myslím, sežere. Tady. Na vykopání artefaktu potřebuješ celý den, jasně. No. To spotřebuje celý den, to ochození, co ještě tady ukázaný. Takže já můžu takhle kopat. Zkus hledat na čisté zemi. Aha. Tak tady. Zase nemám celý den, jo. Tak teďka kopat. Na čisté zemi, sakra, to není čistá zem. Tráva. Nic tu není. Kde to pro boha je? No a všechno, co je tady propracovaný, jo, že ty jednotky chodí tak daleko, jak já je mám. A když si tady teda... Ale to je zajímavý, jo. Já jsem předtím vyhodil ty pasanty. A ten dosah mi to už neprodloužil. A když se podívám, tak teďka můžu... Sakra, oni tady překážejí. Potřebuji někam dál odejít. Přijdu sem. Tak. Asi na další den. A teďka, když budu chtít jít třeba sem, tak dojdu až sem. No a podle mě... Tenhle chodí pomalu, tenhle chodí taky pomalu. No tak tady teďka to nezjistím. No. Ale kromě toho, že to znamená, že ty postavy... Aspoň myslím teda. Při tom boji chodí pomalu, že chodí třeba jenom o jedno políčko. Tak to právě si myslím, že znamená i to, jak daleko tady můžu chodit. A to určuje ta nejpomalejší jednotka. Protože ve trojce, ve třetím díle to tak bylo. Že mi bylo divný, já jsem si udělal nějakou armádu a teď jsem mohl chodit třeba jenom takhle sem. Strašně málo. A pak jsem měl druhýho hrdinu a ten chodil jednou tak daleko. A pak jsem právě přišel na to, že to omezuje ta nejpomalejší jednotka, což je logický. Je dobrý, že je to takhle provázaný, nejenom v boji, ale i v tom cestování na mapě. A je tady spousta věcí, které můžu objevovat. Učit se kouzla. Ty kouzla teda ještě nevím, jak se obnovujou. Asi možná musím do hradu nebo něco takového někde nějak udělat. Protože jsem měl ten plamen a ten už se mi potom neobnovil. Zatímco ty ostatní nějaký se mi nabejvaly zase. Nevím, no. Zkušenosti si sbírám, leveluju, můžu se tady rozhodovat o různých věcech, jestli si vzít zkušenosti nebo zlato. Ty nepřátelé, když jsou hodně slabší, tak můžou buď zdrhnout, anebo se ke mně přidat, takže prostě paráda. A to ty hrady, jak si tady
Můžu vylepšovat, že tady mám obyčejnou louku a pak to tady mám celý zastavěný. Přístav, ten si sem asi nepostavím, ne? Nebo můžu? Můžu. Je tady voda, i když... A jo, já jsem vlastně u vody, no. To by mě zajímalo, jestli v nějakém městě, kde jsem... kde nejsem u vody, jestli tam jde postavit přístav, asi nepůjde nejspíš. A taky každý to město je jiný. Podle toho, jaký rasy vlastně to tam stavějí, no. A nebo ani rasy to možná být nemusí, a když to bude kouzelník, tak to bude vypadat jinak. Že prostě super je propracovaný, krásný. A nemám co bych tomu vytknul. Až na to, že mě teda v tom druhém levelu spražili totálně. No a tady, jako, mně by se teda víc líbilo, kdybych mohl právě mít tu jednu jednotku a s tou prorážet celou mapu a jet dál a dál. Což tady ale nejde, protože jak bylo vidět, že jo, já si vemu jednu jednotku. Dokonce jednu jsem si vytvořil, aby byla průzkumná a chodila daleko. A druhou jsem měl útočící. Akorát jsem potom tady zaútočil na tu, na ten houf archerů, což jsem neměl, teda houf je hodně, už jsem zjistil. Kor archerů. Protože oni, když jsou takhle rozdělený na hodně těch, kolik jich tam bylo, tam bylo asi 6, že oni vlastně útočí 6krát. Sice slabějiš, ale 6krát. Kdyby měli jednu jednotku o stejné síle, tak útočí sice silně, ale jednou. No, takže tam mě úplně spražili. A navíc jsem neměl kouzla. A tam jsem líst nemusel, no. No ale, že musím se vždycky starat o ten hrad a ještě mě to nutí jako zabírat další hrady, abych měl peníze, protože každý hrad mi produkuje prachy. A zároveň tam můžu i nakupovat další jednotky. No, takže já nemůžu hrát za toho jednoho vlastně. Protože oni by mi okamžitě zabrali ten hrad, stejně jako se to stalo tady. A to prohraju. Takže já musím každý hrad si opečovávat a vlastně vyrábět ty jednotky v každém hradě. A hlídat to tam. Takže, ale to je prostě, takhle je to udělaný, jo. Ale víc by se mi líbilo, kdyby to byla úplně stejná hra, ale mohl jsem tam hrát jenom za toho jednoho hrdinu. Nebo ani víc bych nešlo. To by se mi líbilo ještě víc. Ale i tak je to prostě úžasný tohleto. No a já si to teda zahraju určitě ještě někdy příště. Ale určitě to nedohraju, protože nevím, kolik je tam scénářů za první. A za druhý to podle mě bude těžší a těžší a těžší. Stejně jako jsem si hrál kdysi jen tak pro sebe ten třetí díl. No a tam, já nevím, jestli se dostal někam do půlky, nebo nevím, prostě několik scénářů, asi 5 nebo 10. No 10 asi ne, jsem se dostal daleko. No a pak už to bylo šílený. A hlavně tady nejde ani udělat to. Nevím, jestli tady v tom prvním dílu, to nevím, ale v té trojce nešlo, že bych třeba viděl, že tamhle chodí někde nepřítel, a je moc silnej. Takže tady chvíli budu se vylepšovat hrát, nakupovat další jednotky a tak. A pak budu silnější a pak ho přeperu. Tak to tam nefungovalo, protože on taky během toho, co já tady nakupuju a vylepšuju se, tak to on dělá taky, takže potom byl ještě silnější. A pak už jsem to nemohl vyhrát. Tak mě zajímalo, jak by to vypadalo tady. Ten první scénář, ten byl jednoduchý, že to bylo takový učící se, nebo výukový. A tady vidím nějakou díru. Tráva. Jo, tam jsem kopal. Já jsem tam vykopal díru dokonce, no. To, prostě tohle to je úplně vymakaný ve všech ohledech. A ty kouzla taky, jo. Tady je všechno. Tady jsou vlastně dvě hry v jednom. Jedna tady na té mapě a druhý je ten souboj. A ty kouzla já mám... Já teda žádný teďka nemám. A kdybych je měl, tak nějaký jsou určený jenom, že se dají použít tady na té mapě a ty jiný jsou zase jenom v boji. Takže ještě takhle je to rozdělené. No prostě paráda. Takže já si to určitě zahraju ještě jindy. A pak bych možná mohl si zahrát ještě ty další a možná všechny ty díly, abych to měl do... I když ty poslední díly už zase nejsou retro, to by mi se moc nesedělo, ale do té... série by to bylo asi zajímavý zahrát si od každého dílu tu hru, aby to bylo vidět, jak to pokračuje. Což by mě zajímalo, jak to vlastně pokračuje, protože ten třetí díl byl podle mě nejlepší, jako nemůžu říct, když to byl jediný, který jsem hrál, teď jsem hrál teprve tenhle ten
první. Ale potom, že jo, už to vypadá jinak, jo. Už to zase začíná být 3D, takže je to ošklivý a už je to takový obyčejný. A to bych radši měl tady tu krásnou kreslenou grafiku, i když ty postavičky jsou takový neumětelský. Vypadají jako... Kdyby je dělal začátečnický grafik nějaký, ale přesto jsou pěkný. Na rozdíl od toho 3D, kde je to prostě normální 3D. No. A nebo buď ošklivý 3D, anebo normální. No. Takže doufám, že se u téhle hry uvidíme ještě příště. Protože já si určitě chci zahrát ještě. Třeba dokončím ten druhý scénář. Ale to se dozvíme až potom, až to budu zkoušet. No. Protože tady, když jsem se dostal do té pouště, tak jsem se nedal vůbec chodit. A nejhorší je, že když já, jak jsem říkal, když tady budu pomalinku se rozšiřovat, tak oni se budou rozšiřovat ale rychle. A ani žádnou obtížnost tady nevidím nikde, že bych si mohl nastavit něco, že by to bylo lehčí. Ale nějaký info. Jo, to je tohle. No, 4 ostrovy. Já jsem tady na prvním, druhý byl ten Egypt, ta poušť. A já musím všechny vykuchat, anebo... Každý je v držení jiného šlechtice. Útok musí být vedený opatrně. Šlechtici jsou lépe organizovaní. No já nevím teda, jestli bych to vůbec uměl. Mají širokou podporu obyvatel. No. No asi to lehký nebude, no. Ale stejně to chci zkusit aspoň. Ještě ten druhý minimálně. Takže se toho doufám uvidíme příště ještě.